Was vom Peter können halt auch hierher kommen. Odpovídá ti o nebičtině. Aha. Krásný, zdravý,
Thank you.
Thank you.
bylo dál, jenom vítr. Thank you.
Toho Ježíše, ty jsi si toho Ježíše. No, tak my jsme za tím hradem. Musíš tady řvá. Aby mě slyšel, že jste tady. Same time I put reminder.
hotový beton na kapelu. To by se mohli potom dát, to vlastně placáky dát na hotový a zapustit to do toho. Přesně tak. Thank you.
máte. Thank you.
Thank you.
s váma. Tak tam budu se teď platit. V tom trdelníku? Tak jo. Já jsem ale viděl, že si ještě dáváte něco.
Pojď pro mě ulovit. Jo, jsem, jo. Thank you.
Aha.